Káranská školka, dlouho očekávaná, diskutovaná a v roce 2012 postavena v rekordním čase za 4 měsíce. Pojďme se podívat s káranskou kamerou, jak se zde žije. Dobrý den. Dobrý den. Děkujeme. Ale určitě něco, podívej, tady jsou tady krásné kočárky. Lego. A co tobě? Tam ty auta. Auta? A jaký auta jsou nejhezčí? Tamhle ty auta. A holčičky, takovýhle krásné kočárky. Jak to? Já se s ním nejradši. Nejradši si hraje s kočárkem, ano. A já se hraju s domečkem. Se hraju. Můžete uvést podmínky zápisu do mateřské školky a kolik dětí vlastně může školka v roce 2015 přijmout? Podmínky jsou jako každý rok, hlavně trvalý pobyt dítěte v obci Káran a potom věk dítěte. Kapacita je 28 dětí, ale to předpokládám, že bude 8 volných míst. Fungování vodárny v Káraně začalo v roce 1914, ale předcházelo tomu poměrně dlouhé ověřování vodného zdroje pro Prahu, takže poměrně dlouho se rozvíjel projekt a potom asi 6 let probíhala výstavba celé vodárny, protože je to komplex vlastně jímání, čerpání a i výtlačních řadů do Prahy. Myšlenka vlastně vznikla z toho, že Praha neměla žádný kvalitní zdroj pitné vody, byť už měla vybudovanou síť vodovodních potrubí, ale ty zdroje byly pouze dílčí, to byly nějaké studny nebo menší vodárničky, které byly poměrně blízko Vltavy a při stávajících technologiích se nedařilo vlastně vyrobit kvalitní pitnou vodu z té vltavské vody, tak aby teda byla vhodná pro zásobování obyvatelstva. Oh!
takovéhleho, v podstatě dalo by se říct i drobného díla, je třeba si udělat řadu skic a nákresů a v případě potřeby i modelaci jednotlivých částí z hlíny nebo modelíny, kdy se vyzkouší v reálu a nejenom na papíře tvar těch částí a je tam vidět, co ten materiál nám potom bude dělat. Hlína nebo modelína se používá k tomu, nebo protože ten kov, ta ocel, když se vlastně nahřeje, se chová podobně jako ten měkký materiál. To znamená modelace, nákresy a jednotlivá vizualizace takového díla je třeba před každou výrobou. Při učení na uměleckého kováře se studenti s těmito postupy různě seznamují. Zkoušky vlastně vykonávají nejenom z řemesla na dílně, ale i jednotlivými nákresy nebo modelací. Kamarádi, vyskočte na nohy a pojďte sem k nám dopředu, musíme se spolu pozdravit, pojďte. Nikdo nebude sedět, budeme mít karneval. Pojďte sem blíž ke mně, ať se můžeme pozdravit, já vás tak daleko nevidím. A kdo se bojí, vezme si sebou maminku. No jasně, nebo tatínka. Nebo babičku. My jsme zůstali tady dole, aby jsme měli blíž k vám tady pod pódiem. Takže jako lidi si teď zatleskáme, pojďte, pořádně zatleskáme. Zadumáme a zakřičíme. Teď. A protože máme karneval, tak si na začátek uděláme velký průvod masek. Ahoj masky, ahoj. Pojďte všichni, pojďte se zapojit. Bonbonové, princezny, sněhulky, vemte maminku, tatínka. Kouří se jí vzpomínka, jde rovnou za nosem, jde rovnou za nosem, jde rovnou za nosem, jde rovnou za nosem. Bude jak balonky, zapečátu kapela, vlakem na kolem, zapečátu kapela, ale hudíme zastala. Yes.